Fotografii. Původně tam byla veliká fotografie Heidianků. Tu jsme strhli. Ale strhli jsme ji z toho důvodu, že jsme prostě na každém koncertě měli naši nejoblíbenější a nejvěrnější faninku 70kilovou Markétu. Stojí tady opět. A tohle je hold naší fanince a kdokoliv bude lepší faninkou než ona, tak samozřejmě její podobitu ponese na kytaru. Zatím to nikdo nepřekonal. Další píseň se jmenuje Domino a neobsahuje šklouže, pouze prostá slova jako ta předchozí, ale má taky trošku na konci ten podtext jaksi nevhodný pro děti, ale určitě bude vhodný pro vás. Tak to je ještě, nebo ne? Ale po písničce zase, aby jsme tady nerozptýlili.